Dobré odpoledne z One AV studia na Harfě. Vítám vás na další virtuální konferenci, tentokrát jak na výuku ve třídě, tak i na dálku. Proč se tady scházíme, má jeden jediný důvod. Na konci srpna se školy dozvěděly, že dostanou od ministerstva školství přes 1 miliardu korun na nákup pomůcek, kterým pomůžou v tom, aby byli schopni zajistit distanční výuku, kterou s různými úspěchy se snažili rozjet na konci předcházejícího školního roku. Co se dělo na školách? Zajímavé články, které se objevovaly v médiích, nám říkali o tom, že školy tápou, že nevědí, hledají inspiraci a že potřebují zkrátka pomoc. A o to jsme tady my z AV Media, aby jsme pomocnou ruku podali a navázali na úspěšný seriál virtuálních konferencí z března až června. Tato virtuální konference, kterou jsme pro vás připravili, je interaktivní a pro ty, kteří jsou tu poprvé, upozorňuji, že můžete se do naší virtuální konference aktivně zapojit, jako máte teď možnost poprvé, kdy vás vyzýváme, zapojte se do naší první ankety. Zkrátka se vás ptáme, jak je to u vás ve škole, jak jste na tom vy, jestli už víte, co vlastně budete pořizovat z mimořádných prostředků, které dostanete během podzimu. To znamená, poprosím režii, aby spustila účastníkům možnost se do naší virtuální konference zapojit. Kromě účasti v této anketě, pokud budete mít jakýkoliv dotaz, ať už k obsahu nebo na naše hosty, kteří jsou vám připraveni se podělit se zkušenostmi, rozhodně se ptejte, pomocí vašeho připojení jednoduché otázky se k nám dostanou a my, pokud bude možnost a pokud bude čas, rozhodně se k ním dostaneme a na vaše otázky odpovíme. Pokud ne v průběhu virtuální konference, rozhodně počítejte s tím, že v záznamu a na portále ve škole u virtuální konference rozhodně na všechny otázky najdete odpovědi. Ambice jsou tedy jasné. Chceme opět vám dát inspiraci, návody, doporučení, náměty, jak přistoupit k této situaci, kdy na jedné straně řešíte samozřejmě provozní záležitosti spojené s hygienou a organizací výuky ve škole. Zároveň vám chceme na druhou stranu dát inspiraci na to, jak a podle čeho se rozhodovat pro nákup pomůcek pro distanční výuku a samozřejmě poskytnu vám odpovědi na vaše případné dotazy, ať už se nás zeptáte, nebo které například máte v hlavách. Snažili jsme se to připravit s našimi hosty, to znamená, ať už jsou to loga firem, vidíte na obrazovce, to znamená, ať už jsou to společnosti, které mají na starosti technologie, tak i software. Proč? No, protože toto je oficiální text, který máme z ministerstva školství, že finanční prostředky může použít na pořízení učebních pomůcek pro realizaci distanční online výuky. A jsou tam jak notebooky, tak software, tak přenosné digitální příslušenství. A o tom všem my rozhodně tady v průběhu naší virtuální konferenci chceme mluvit a chceme se dotknout a inspirovat a dát vám návod, jak se v tom veškerým zmatku, který dneska na školách může probíhat, říkám a nikomu nepřeji, aby to tak bylo, rozhodně podat opět pomocnou ruku. Distanční výuka. Tento obrázek ukazujeme už od kvartálu druhého tohoto roku. V zásadě, jaký je obvyklý scénář, o čem se dneska bavíme. Už asi dneska nehrozí ve většině škol, že budou školy totálně zavřené, žáci budou doma jako jeden scénář a učitel bude ve škole. Ten nejobvyklejší scénář dneska bude, že část dětí bude ve škole a část dětí případně bude doma a učitel, stejně jak vidíte na tom obrázku, bude se snažit mluvit nebo bude učit žáky ve třídě, tak i doma zároveň. To je asi ten typický scénář. Pak samozřejmě jsou i další scénáře, že všichni žáci budou doma, učitel ve třídě, nebo učitel bude dokonce učit z domova žáky ve škole, nebo žáky doma a podobně. Ale tohle je asi, žádný scénář si nepřejeme, ale pokud tohle je asi ten nejčastější, který se ve školách může objevit. Tak já bych poprosil režii, jestli máme aktuální výsledky o první ankety, jenom pokud mi je můžou zobrazit.
pokud je zatím nemáme, nevadí, zatím je nemáme, nic se neděje, protože hned se k ním dostaneme s mým prvním hostem. Já bych rád pozval sem pana Jana Zemana ze společnosti HP. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Neměli jsme zatím k dispozici výsledky, jenom co byste si zkusil tipnout, nebo jaká je vaše zkušenost, co posléze naši účastníci naší konference potvrdí, nebo případně se budou lišit? Tak předpokládám, že největší zájem bude o notebooky, protože bez notebooku jako takových v podstatě nemůžeme tu výuku posunout dále, nemůžeme ji posunout domů, nemůžeme ji udělat mobilní. To znamená jak pro učitele, tak pro žáky. Jako vidíme, jaké budou finální výsledky, ale myslím, že můj předpoklad se potvrdí. Mm-hmm. Než budou výsledky, já vás poprosím, co máte připraveno a proveďte nás vaší prezentací, pane Zeman. Takže já ještě jednou děkuji za pozvání a zkusím se podívat, jak řekněme k tomu přistupuje HP a jak to vidíme, řekněme tuhle ty situace a jak se budeme snažit pomoci školám, aby vlastně dostali to, co vlastně chtějí koupit a to, co vlastně jim pomůže k tomu, aby tu distanční výuku mohli zvládnout. Mně napadá, než začneme jeden dotaz, když s mými kolegy, obchodními konzultanty, sbíráme zkušenosti z celé republiky, tak v zásadě školy jsou dneska atakovaný desítkami nabídek, kterým chodí, kupte si od nás 10 deka notebooku tady, 10 deka notebooku tady. Jenom, aby to neznělo, jako HP má další jedna z mnoha nabídek takový. Ne, určitě dejte si pozor na takové ty rychlé nabídky, které chodí. Beru to tak, že je to jedna z mála příležitostí, kdy všechny školy mají šanci nakoupit. Řekněme, ty prostředky jsou dostatečné, to znamená, ty zařízení může být zajímavé, mohou být na, řekněme, dlouhodobý provoz, to znamená, plánujete to ne na rok, ale na 3 roky, na 5 let dopředu. Určitě stojí za to si chviličku nad tím zamyslet, říct si, jak bude vypadat ten koncept a co vlastně byste chtěli kupovat. Mm-hmm. Takže za mě pozor na to, určitě bych zvolil primárně dlouhodobého nějakého partnera, to znamená ten, který vám bude dodávat, ten, který tady bude za týden, za měsíc, za rok, za 2 roky, za 5 let. A samozřejmě, pokud budete zvažovat výrobce, tak určitě bych se vsadil, nebo určitě bych šel do, řekněme, těch osvědčených výrobců, kteří vám garantují minimálně nějakou kvalitu, nějaké servisní zabezpečení po nějakou dobu. Mm-hmm. Asi společnost HP, víte sami, nemá cenu představovat dlouhodobě číslo 1 na trhu i v České republice. Jsme asi nejvýznamnějším dodavatelem pro školství, to znamená, myslím, že pokud šáhnete tímto směrem, nebude chyba. Co se týká spolupráce s AV médií, víte sám, že to už je více jak 20 let, co spolupracujeme na této oblasti. Musím říct, že to je více jak 15 škol, kterým jsme společně dodali vybavení a zařízení a funguje dodnes. Za nás určitě bych rád zmínil, že vlastně na tuhle situaci jsme byli připraveni. Víte, že třeba šablony vlastně 3 běžely už vlastně nějakou dobu, takže společně jsme měli připravené konfigurace, které jsou připravené pro školy, jsou na míru, jsou objednané a vlastně budou přicházet v následujícím období. Mm-hmm. Pojďme se podívat tedy, co jste připravili. Tak já jenom ještě z našeho pohledu, jak to vypadá, to znamená, co vlastně HP si představuje za tím, co můžeme pro vás dodat. Určitě jsou to notebooky a řekněme, ta škála je od těch nejlevnějších za 7-8 tisíc až přesně do toho vyčerpání toho limitu, včetně nějakého zabezpečení, včetně nějakého softwaru. Samozřejmě bavme se o dalším příslušenství, které vám pomůže fungovat, jako jsou headsety, jako jsou dokiny, jako jsou monitory. Vše, co vám pomůže obecně, nebo co školám pomůže obecně vést distanční nebo hybridní výuku, je otázkou to, co můžeme nabídnout. Mm-hmm. Když se podíváme na nějaké konkrétnější produkty, tak my jsme se tady vybrali, nebo já jsem vybral 3 produkty, které společně nabízíme v uceleném balíčku, včetně softwarového řešení, které vlastně uvidíte později. Vlastně na obrazovce vidíte i předpokladané ceny, které si to můžete nakoupit. Budeme se věnovat potom každému tomu modelu více. Když řeknu, je to směřováno k tomu, že jeden, řekněme, jaký ten typický nejprodávnější high-endový notebook, jeden low-endový cenově a jeden, který je takový univerzální jak pro studenty, tak pro školy, určený přímo pro školství. Což je pozitivní zpráva, zkrátka školy si můžou vybrat. Jako, ať už nesnažíte se jim nabídnout nebo poskytnout notebook, který je zbytečně drahý, na druhou stranu ani to smetí v vozovkách, jak se říká, to znamená ten, který bude za půl roku fungovat. Přesně. Pojďme se tedy podívat na konkrétní modely. Takže já jsem si pro vás připravil živou ukázku, takže pojďte se podívat. Začínám, řekněme, tím nejjednodušším, nejlevnějším notebookem, který si myslím z pohledu ceny a výkonu je pro školy velmi zajímavý. Je to vlastně asi
jeden z mála notebooků, který se do váhy 2 kg vejde včetně optické mechaniky. Když se podíváte, co potřebuje učitel, numerickou klávesnici, dostatečnou obrazovku, portové vybavení. Se podíváte, je tady asi vše, co byste chtěli, včetně plnohodnotného Ethernet portu. Tak, tenhle ten asi odložím. Je to důležité, tady zuznělo. Pojďme se podívat na ten další notebook. Musím říct, že tenhle notebook je velmi zajímavý, mě osobně se velmi líbí. Sice je to 11-palcový notebook, to znamená primárně je určený pro studenty nebo pro žáky. Samozřejmě používají ho učitelé velmi úspěšně. Ten důvod je flexibilita. Když se podíváte, tak vlastně může nahradit tablet, může nahradit standardní notebook, můžete na něm sledovat videa, dělat projekty, jakkoliv. Já když ještě ukážu, proč tenhle notebook je zajímavý, tak je tím, že byl vyroben přímo pro školy, tak když se nevím, jestli to bude vidět přímo, ale je vlastně pokrytý plastovým krytem nebo gumovým pogumovaným krytem, který má samozřejmě zodolněnou výdrž. Sklo, dotykové sklo, které je Gorilla Glass, to znamená odolné proti poškrabu, odolné proti rozbití. Když se podíváte vlastně na ten slide, tak vám ukazuje veškeré výhody tohoto zařízení. Já bych tady zmínil asi to testování, které u tohohle notebooku proběhlo. Se podíváte na ten první, tak třeba je testován na pád, to znamená, neměl by mít problém s pádu. Se bojím, že tenhle je zrovna váš. Ano, ten je náš. Ale vydržel, prošel asi 20 000 testování, to znamená, není problém, když bych ho nastartoval, by běžel dál. Bohužel už vám nemůžu ukázat polití, neboť... Ne, to děkujeme, určitě věříme, že... Ale je odolný polití. Samozřejmě i proti polití. Bezvadná věc. Když půjdu dál, tak takový ten notebook, který si myslím, že by měl být tím hlavním produktem primárně pro učitele, je notebook z řady ProBook 455, to znamená, už je to opravdu komerční profesionální řada. Kovový kryt, to znamená, je zodolněný kovové panty. Jsou to notebooky, které vydrží ne rok, tak jak třeba dneska bylo běžné, jste kupovali staré notebooky nebo některé ty, řekněme, low-endové a ta cena byla jakoby základní. Tenhle notebook není problém a vydržel 3-5 let používání. Opět numerická klávesnice, dostatečná obrazovka, portové vybavení. Co bych tady asi zmínil, i to, že šířka toho notebooku je méně než 2 cm, asi 1,8. Má plnohodnotný ethernetový port, má napájení přes USB-C, to znamená, k tomu se potom dostaneme, až budeme ukazovat nějaké dokinové řešení. Tak mám tady ještě jednu drobnou alternativu, tak jak jsem říkal, že máme připraveno 9 konfigurací, tak oni se víceméně liší pouze, řekněme, velikostí paměti disku a samozřejmě velikostí obrazovky. Takže velmi podobný notebook, otáčivý s dotykovou obrazovkou 435, akorát v menší obrazovce, to znamená 13-palcovým displejem. Tak. Tak já vás jenom do vaší prezentace vstoupím. Mám signál z režie, že máme připravené výsledky první ankety. Tak poprosím režii, jestli by nám to mohla zprostředkovat. Tak uživatelé, kteří jsou připojeni přes Webex, vidí aktuální výsledky, to znamená nejvíc je, uvažují o notebookích pro učitele a další velká část je, že zvažují učitelské i žákovské a pak jsou tam kamery a mikrofony. Co na to říkáte? Tak vidíte, že jsem se moc nemýlil, ten odhad vidíme asi potřebu, pravdu, že učitelé dneska obecně to vybavení je podimenzované a pokud ho mají, tak je to nějaký základní notebook, ať už starý, historický, který třeba není schopen zvládnout veškeré videokonference a podobně. To znamená za mě určitě, pokud půjdete do těchto konfigurací, tak neuděláte chybu a z dlouhodobého pohledu vám to vydrží. Můžeme jenom tedy zkrátce shrnout, zaznělo tam. Chtějí učitelský notebook. To byla největší skupina našich účastníků, kteří se zapojili. To znamená, který byste jim doporučil ještě jednou? Za mě bych určitě doporučil ProBook 455, ať co se týká vybavení, výkonu, tak odolnosti, je to jedna z nejlepších variant, případně ty alternativy, které jsem zmínil. Takže tohle, toto doporučujete jako učitelské zařízení. Pak tam byla velká část pro učitele i pro žáky. Tak. Je ideálně jeden, nebo který byste doporučil? Ideálně, co se týká obou, řekněme, obou cest, tak je ten notebook, který nám spadl dole. To znamená, je to ProBook X360 11-palcový, to znamená, je to velmi vhodný primárně žákovský notebook,
ale dostatečným výkonem i pro učitele. Pokud samozřejmě byste trvali na 15-palcové obrazovce, tak je to samozřejmě ta 250, která, řekněme, za tu cenu nabízí velmi, velmi dobrý výkon a velmi dobré použití. Tak já bych tady ještě zmínil vlastně, proč bych se já koukal na ty, minimálně na ty probuky té řady 400, případně 360. Ten důvod je kvůli tomu, že prošly military standardem, to znamená, jsou testovány. Viděli jste pád, viděli jste možnost polití. Když je to dobré pro vojáky, tak by to mělo mít šanci ve škole. No, to věřím. Někteří ředitelé by a učitelé každopádně by s váma možná nesouhlasili, že možná by měl nějaký edu testování, ještě speciální jako nadstavba nad military standard. Já bych ještě zmínil třeba u toho jednoho notebooku, bylo to vidět na té prezentaci, je dezinfekčnost, to znamená, jsou otíratelné dezinfekčními ubrousky. Jo, opět testováno asi 10 000 otření, to znamená, to je jedna z věcí, která dneska je ve škole aktuálních. Standardní notebook z dlouhodobého pohledu nevydrží, protože nejsou, řekněme, když se bavíme o těch klávesnicích, nejsou to zodolněné vrstvy, která ještě, řekněme, přetřena dalším jako lakovou vrstvou, tak, aby to nešlo smít ani dezinfekčním alkoholovým prostředkem. Zpravda, když to uděláte na standardním notebooku, tak po několikátém použití smijete vlastně veškeré klávesy a popisy. Tak jenom děkuji zatím. Upozorňuji jenom účastníky naší konference, že pokud máte na pana Zemana nějaké další dotazy, chcete se zeptat, samozřejmě pokusíme se odpovědět nyní, když je tady, pokud se ostýcháte nebo pošlete později, když tady pan Zeman nebude, rozhodně se k němu ta otázka dostane a on nám erudovaně odpoví. Tak jedna z věcí ještě, kromě toho military standardu, to znamená opravdu kolem té zodolnosti, je věc, na kterou byste si měli dát pozor, když budete vybírat notebooky, podívejte se, jak jsou na tom z pohledu audia. To znamená, například notebooky, které jsem vám tady prezentoval, mají v sobě už redukci šumu, je tam softwarová podpora, mají dokonce i postavené mikrofony tak, aby mohli snímat ten zvuk pouze ze předu, nebo naopak, pokud to máte jako v zasedací místnosti a vlastně má to snímat zvuk z celého okolí, tak můžete si přehodit na ty mikrofony, které jsou na druhé straně. To znamená, na tohle se určitě podívejte a dejte si pozor. Rozumím, díky, to je určitě dobrá rada, jako protože pro distanční výuku rozhodně zvuk je jednou ze základních věcí, které potřebujeme dobře snímat. Tak jak byste si vy představoval vlastně ideální pracoviště pro učitele na distanční výuku? Myslím, že třeba moje pracoviště velmi podobně už vypadá dneska. Myslím si, že školy by si to zasloužily, ať už ve třídách nebo při domácí výuce. Když se podíváte, jak to vypadá, máte samozřejmě dobře vybavený notebook, tak, aby zvládal vlastně veškeré videokonference a veškeré zatížení, které potřebujete. Je u něho něco takového, jako je Dokina. Tady vám ukazuju příklad, jak samozřejmě to vypadá, kterou jedním kabelem připojíte do notebooku. Ten notebook se přes tenhle kabel napájí a zároveň dokáže replikovat nebo dokáže propojit všechny, ať už vizuální nebo audio zařízení, které máte připojené. Headset, projektor, monitor a další připojení, skener, kameru a podobně. Pak vlastně přijdete do třídy, napojíte si vlastně jeden kabel a máte vlastně celý ten systém, který ve třídě běží napojený na náš počítač. Velmi podobně doma, přijdete domů, opět napojíte ten kablík, který vám umožní to, že vám připojí monitor, klávesnici, myš. To je dobré vědět, protože rozhodně výzva, jak přenášet extra obraz, kvalitnější zvuk a tak dále, je to spojený s mikrofony, zmínili účastníci, že plánují nakupovat kamery, to znamená tady vlastně přes dokovací stanici jednoduché vyřešení, přijdou do třídy, případně mobilní, takže si vezmou sebou, přenáší mezi třídama. Určitě bych doporučil klást důraz na to, abyste věděli, co budete používat. V okamžiku, kdy vyšlo tady z výzkumu, že kromě notebooků jsou to kamery, jsou to headsety, jsou to mikrofony, jsou to nějaké digitalizační zařízení, tak pokud si pořídíte pouze notebook, tady se podíváte, nebo když budete vybírat, tak samozřejmě se potřeba se podívat na dostatečnou výbavu, to znamená, kolik má USB portů. V okamžiku, že víte, že to pracoviště bude vypadat trošičku jinak, je potřeba řešit případný docking řešení, nebo se podívat na zařízení, které těch USB portů nebo USB-C portů mají dostatek. Když půjdeme k závěru, pane Zemane, jako dneska školy slyší, objednejte, dostanete. Tak
Já myslím, že slyší informace, a vy jste to tady ukazoval, pozor, bude nedostatek notebooků, je krizová situace na trhu. Musím říct, že ta situace dneska není úplně jednoduchá, to znamená opravdu jsme svědky toho, že co přinesl covid a karanténa, je samozřejmě obrovský zájem o mobilní zařízení. To znamená, když to srovnám s loňským rokem, je jich více než dvakrát tolik, co se prodává třeba na českém trhu. Na druhou stranu, co se týká školství, my už jsme tady zmiňovali, společnost HP se na ten projekt, který teďka přišel, připravovala. Připravovali jsme se i na projekt a společně s AV Medií na projekt Šablon 3. To znamená, ty produkty byly už objednány. Dneska řádově je objednáno kolem 30 000 zařízení, které by měly přijít na sklad, a čistě jsou to zařízení, které jsou určené do škol. To znamená, školy si musí dát pozor na to, aby to zboží tady bylo, protože dneska tady máme příslib, že to zboží tady bude minimálně od vás. Za mě v okamžiku, kdy chcete být si jistí, že to zařízení dostanete, dneska máme září, je začátek září, bavíme se, že vlastně finanční prostředky se musí utratit do konce roku, tak máme 3 měsíce. Je to dostatečný čas, aby vy jste zvážili, co přesně, nebo aby školy zvážili, co přesně budou potřebovat, aby si vybrali ty nejvhodnější modely, aby si vybrali to nejvhodnější příslušenství. Tady ideální stav je samozřejmě co nejdříve se obrátit na partnera typu AV Medie, říct, ano, tohle je naše představa, vybrali jsme si tento typ notebooku, jste nám ho schopni dodat, z naší strany dostanete potom garanci, že ano, v tento termín budou dodány to v takovém a v takovém množství. Naši účastníci se ptají, nebo komentují spíš rozhodně, že očekává pomoc. Dostane se skutečně od HP pomoc? Teď nevím, v jakém smyslu míníte třeba při pomoc, výběru, ale jako, když pokud při výběru, tak samozřejmě můžu poskytnout kontakt na naše call centrum, kde vás provedou celou tou nabídku, tak aby jsme vám byli schopni odpovědět. Případně se můžete obrátit samozřejmě na partnera, který všechny ty informace mají. Tak rozhodně, pokud chcete poradit, tak nemusíte se bát komunikovat s mými kolegy, obchodními konzultanty, kteří jsou napříč celou republiku, a rozhodně vám pomohou nejen s nabídkou konkrétních produktů, ale i se šablonami, koordinaci a tak dále. To znamená, rozhodně jsme vám, ať už HP nebo AV Media, k dispozici. Ještě tam vidím dotaz, jestli jsou HDMI a VGA. Samozřejmě takovéhle zařízení jsou. Jinak to nejjednodušší řešení je tamhle. Když jste se podívali, jak jsem vám prezentoval tu dokinu, tak samozřejmě ten port tam najdete. Dobře, pak to jsou spíš komentáře. Rozhodně ceník nabízeného zboží minimálně u konzultantů AV Media je vám k dispozici, rozhodně vám ho pošleme. V záznamu máte minimálně uvedené ceny těch třech notebooků, to znamená, informaci k vám ještě dostaneme. Pane Zimane, jestli nechcete něco říct na závěr, já vám poděkuji. Za mě děkuji za pozornost, přeju hodně úspěšný školní rok, vím, že bude jeden z těch nejtěžších, ale věřím, že ho společně zvládneme. Děkuji, naschledanou. Děkuji moc. Děkuji pánu Zemanovi a my půjdeme, pokročíme v naší virtuální konferenci dál. Zaznělo tady, že většina škol uvažuje nakoupit hardware, to znamená notebooky, ať už pro učitele nebo pro žáky. Součástí nabídky od AV Media, a vždycky se to snažíme dát vám poskytnout školám něco navíc. Kromě hardwareu rozhodně i obsah, protože obsah je stejně důležitý jako hardware pro učitele. Musí mít nástroj, s kterým pracuje, a zároveň musí vědět, co s tím nástrojem může používat a na co ho použít ve výuce. My jsme si pro vás připravili krátká videa z nakladatelství Fraus, které asi znáte, a které nakladatelství Fraus se nám během krátkých videí pokusí vysvětlit, jak vlastně nakladatelství Fraus a jejich portál FRED vám může pomoci v distanční výuce. Upozorňuji, že nabídka nebo FRED bude součástí těch balíčků, to znamená, jakýkoliv notebook, který si od nás pořídíte, v něm budete mít i Freda. Pojďme se podívat, já poprosím režii o první video od nakladatelství Fraus. Dobrý den, vítáme vás u krátkého videa, jehož cílem je seznámit vás se vzdělávacím portálem FRED.
Vzdělávací portál FRED je portál, který umožňuje učiteli komunikovat s jeho žáky, sdílet jim své přípravy, své materiály, testovat a sledovat statistiky žáků. Na portálu FRED najdeme knihovnu, která obsahuje přes 35 000 vzdělávacích materiálů, s kterými můžete pracovat. Ta knihovna je řazená jak taxonomicky, čili podle stupňů, první, druhý, třetí stupeň. Když se rozklikneme, vidíme, že máme předměty, můžeme jít i hlouběji. Pro potřeby tohoto videa zůstanu zde. Zároveň můžeme do FRED ukládat materiály do svých oblíbených. Máme i už navržené doporučené materiály, které pro vás vybírá naše redakce, takže při registraci na FREDovi si vyberete předmět a na základě předmětu, já si třeba zvolím biologii, se vám zobrazí už vybrané materiály, které jsme pro vás připravili. Zároveň to využiju k tomu, abych vám ukázal některý materiál, který na FREDovi třeba máme. Pěkný materiál je třeba řez srdcem, je to 3D model. 3D modelů máme na FREDovi širokou nabídku na lidské tělo a můžete s nimi v rámci výuky pracovat. Každý materiál na FREDovi obsahuje i krátký popisek, klíčová slova, která se k němu váží. Kliknutím jakékoliv klíčové slovo můžete okamžitě přejít na další materiály na FREDovi, čili kliknuli na orgán, vyskočí mi další materiály, které se vážou k orgánu. Materiály obsahují i typy do výuky a všechny materiály také obsahují související, které vás převedou na další materiály, které se k danému materiálu přímo váží. V tomto případě přejdeme na 3D animaci funkce lidského srdce. Vrátíme-li se zpátky do výchozí pozice v knihovně a podíváme se na levé menu, máme ještě sekci Moje materiály. To je vaše osobní úložiště, kam si můžete nahrávat všechny materiály, které jsou vaše. Pokud už máte nějaké úložiště, třeba OneDrive nebo Google Disk, tak si je můžete snadno připojit a své vlastní materiály si brát přímo z těchto úložišť. Propojení je standardní, přihlásíte se do své služby a následně se vám zobrazí vaše složka s materiály. Knihovna FREDa je skvělá pro jakéhokoliv učitele, ale pokud učíte s učebnicemi Fraus, mám pro vás ještě jednu zajímavou vychytávku. V případě, že kliknete na sekci materiály k učebnicím, tak se vám zobrazí materiály, které jsou navazané na dané učebnice Fraus. Stačí kliknout do vyhledávacího pole a napsat učebnici, kterou využíváte, nebo si podle stupně vybrat učebnici opět v menu. V tomto případě zachováme téma přírodopisu a vybereme si učebnici přírodopis 8 novou generace. A zde najdete materiály, které se vážou na danou učebnici. V tomto případě třeba pracovní listy. Pracovní listy samozřejmě můžete na FREDovi použít takto, a nebo je vytisknout. Nemáte-li materiály Fraus? Nevadí, materiály jsou řazeny dle RVP a může je tak využít každý učitel. Tak věřím, že inspirativní a zajímavé video. Vidíte moje oblíbená biologie a můžeme říct téměř bezedná studnice obsahu nejen z biologie. Možná namítnete pro distanční výuku nebo kombinovanou výuku na dálku plus ve třídě, jak to všechno zvládnu skoordinovat, zorganizovat, jak si zvládnu připravit hodinu a jak to dostanu mezi žáky ve třídě a doma. Na tyto otázky se vám pokusí odpovědět druhé video z nakladatelství Fraus a já poprosím režii o druhé video. Nyní se krátce podíváme do sekce Příprava výuky. Tuto sekci proberu velmi stručně, můžete se s ní podrobněji seznámit v jednom z výukových videí FREDa. Sekce Příprava výuky je nástroj, který vám umožňuje sestavit si vaše materiály, FREDí materiály či materiály z vašich cloudových úložišť do hotové přípravy výuky. Dnes tady přípravu výuky vytvářet nebudeme, na to se můžete podívat v tutoriálovém videu. Dnes si pouze ukážeme, jak taková příprava vypadá. Zde mám připravenou přípravu bitvu o Stalingrad. Já ji spustím. Jak vidíte, je to takový velmi zjednodušený PowerPoint. V rámci přípravy výuky si můžete dát obrázky, odkazy, texty. Na cokoliv kliknete, se vám na tabuli automaticky zvětší, takže s tím můžete pracovat v plném rozlišení. Zároveň můžete přecházet pomocí šipek na další stránky. Zde máme třeba video o bitvě o Stalingrad, které jsme pro vás připravili v rámci FREDa. Já video jenom krátce posunu. Video obsahuje ty nejzásadnější fakty, které se týkají bitvy o Stalingrad. Když půjdeme dál, připravil jsem si třeba interaktivní mapu, která nám umožňuje
sledovat vývoj druhé světové války. Jednoduchým klikáním se postupně mapa obarvuje a ukazuje nám, jak se nám daný konflikt vyvíjel. To je velmi stručně k přípravě výuky, je to nástroj, kde si můžete materiály poskládat a potom s nimi takto pracovat. Ještě doplním, že přípravu výuky můžete sdílet s vašimi kolegy, můžete ji posílat i vašim žákům, kteří se na ně můžou podívat a můžou s ní v rámci Freda pracovat. Vaši kolegové si přípravu můžou i skopírovat a využít ji jako svoji vlastní, takže můžete sdílet tu nejlepší praxi v rámci vaší školy. Přípravu výuky můžete sdílet vašim kolegům nebo vašim žákům, což vám v současné době může velmi usnadnit problémy spojené s distanční výukou. Další sekcí Freda, s kterou bych vás rád seznámil, je sekce příspěvky a úkoly. Tato sekce je pro vás v současné době asi nejzásadnější, protože vám umožňuje velmi snadno komunikovat s vašimi žáky a s vašimi kolegy. V rámci sekce příspěvky a úkoly máte skupiny, které si můžete libovolně poskládat z žáků a kolegů, můžete to libovolně míchat, čili pátá A můžou být jenom žáci, skupina kolegové jenom kolegové, ale stejně tak můžete mít třeba projektovou skupinu, která propojuje kolegy a žáky. Skupinu si velmi snadno postavíte tak, že do ní navolíte členy, můžete si vybrat barvu skupiny, jak jsem říkal, členové mohou být vaši kolegové i vaši žáci. Jakmile máte skupinu vytvořenou, můžete s ní komunikovat. Je to velmi podobné jako na Facebooku, čili můžete vložit nový příspěvek, nový úkol, anebo zadat test. K testům se ještě dostaneme. Příspěvek je opravdu jako na Facebooku nástroj, který vám umožňuje vložit nějaký text. Já pro tento případ napíšu jenom slovo text. Můžete připojit soubor. Soubor může být z vašeho počítače, libovolné, cokoliv potřebujete, k žákům se to dostane. A nebo vybrat z knihovny. Z knihovny můžete vybrat jak materiály, které jsou na Fredovi, vaše soubory, soubory z příprav, čili hotovou celou přípravu, soubory z OneDrive, a nebo soubory z Google Disku, čili vaše soubory na disku. Já vyberu tentokrát něco z knihovny Freda, takže nebudu ani vyhledávat, mohl bych samozřejmě využít vyhledávač, ale já třeba vyberu materiál Putování časem a kraji Česka. Zakliknete materiál a vložíme. Čili máme nějaký text, máme nějaký materiál, máme třídu, kterou chceme poslat, klikneme odeslat a všem ve skupině 5A, čili ve třídě 5A, přišel nějaký váš text a nějaký materiál. Funkce nový úkol funguje velmi podobně, jenom s tím rozdílem, že můžete sledovat, zda žáci daný materiál otevřeli a mohou vám žáci na daný úkol odpovědět. Jak formou textu, tak formou nějakého souboru, který vám mohou nasdílet. V případě, že jim nasdílíte materiál z disku a umožníte jeho úpravy, mohou vám upravovat i daný materiál z disku. Toto je stručné shrnutí nástroje příspěvky a úkoly, pomocí kterého si můžete vytvořit virtuální třídu a velmi si tak usnadnit komunikaci s vašimi žáky a kolegy. Nemusíte posílat zbytečné maily, stačí vše odbavovat pomocí tohoto nástroje. Tak věřím, že tuto informaci učitelé uslyší velice rádi, že si opět mohou díky Fredovi zjednodušit a usnadnit už dneska nelehkou práci, a to se nebavím jenom o distanční výuce. Kolega z nakladatelství Fraus se dotkl testování, jako ověřování, jednak interakci a ověřování toho, jestli distanční výuka skutečně má smysl a jestli žáci si pamatují nebo chci, aby pamatovali si nebo měli znalost nebo zkušenost, kterou rozhodně chci. A je to rozhodně výzva a není to jednoduché. A na právě testování a interakci a ověřování se zaměří poslední video od nakladatelství Fraus. Poprosím režii o třetí video. Další sekcí Freda, kterou si ukážeme, je sekce testování. V rámci sekce testování najdete již tisíce hotových a předpřipravených úloh a stovky hotových testů. Stejně tak si můžete vytvářet úplně vlastní úlohy, vlastní testy, či vše kombinovat, jak se vám hodí. Čili můžete použít již hotové úlohy a doplnit si je o vlastní, či vzít již hotový test a upravit si ho o vlastní úlohy. Obsah sekce testování je strukturovaný pomocí taxonomie, čili stejně jako v knihovně můžete podle stupňů vyhledávat obsah tak, jak potřebujete. Stejně tak můžete využívat i klíčové slovo, anebo opět vychytávka pro ty, co používají učebnice Fraus. Můžete hledat podle dané učebnice a najdete již hotové připravené testy a testové úlohy k daným učebnicím.
Dnes si vytváření testů a testový úloh nebudeme ukazovat, na to jsme pro vás připravili samostatné video, kde jdeme do podrobností. A nyní si ukážeme u testování to nejzábavnější, a to je samotné zadávání testu. Čili přesuneme se zpátky do sekce příspěvky a úkoly, vybereme si třídu, které chceme test zadat, v tomto případě to bude 8A, a jdeme zadávat test. Klikneme na tlačítko zadat test, můžeme napsat nějaký stručný text žákům, já napíšu pouze test. Vybereme test. Testy máme už hotové na Freda, já jsem se rozhodl využít a dnes si budeme testovat africké regiony. Máme tu dva testy, střední a těžký, já dneska vyberu žákům ten střední. Systém nám automaticky doporučí doporučený čas na základě hotového testu, 13 až 30 minut, já vyberu 15. Časy, od kdy jsou testy dostupné, se hodí hlavně v případě distanční výuky, kdy chcete, aby si testy žáci dělali doma a chcete omezit, do kdy s nimi mohou pracovat. Pro práci ve třídě tuto funkcionalitu nemusíte využít. Příjemce je 8A, čili třídu už máme vybranou, takže stačí pouze zadat test. Odesílám. Test se již žákům odeslal, čili nyní se podíváme, jak probíhá samotné testování. Zde vidíme všechny žáky, kterým se test odeslal. Jak vidíme, už se nám nějací rozsvítili zeleně, konkrétně Julius Hajný a Karolina Biskupová. Tyto žáci již testují. Jak vidíte, tak Julius už postupuje, čili vidíte v systému postup testování a vidíte, že Julius a Karolina už testují. Možná se můžete ptát, co se stane, když žák nekouká do testu. V ten moment se nám žák rozsvítí červeně, v tomto případě Karolina Biskupová. To znamená, že má v prohlížeči otevřené něco jiného, nebo prostě nesoustředí se na ten test ve svém zařízení. Malé číslo nad tím kroužkem ukazuje, kolikrát žák tento přečin udělal. Čili můžete to sledovat jak v průběhu přímé výuky, tak i v průběhu té distanční, kde vidíte, kolikrát žák tento přečin udělal. Tak, dnešní test trošku zkrátíme, nebudeme testovat 15 minut, takže žáci už nám test dokončují. Vidíme, že Julius už je hotový a Karolina určitě za chviličku taky bude hotová. Tak, žáci už nám skončili a nyní se jako učitel můžeme podívat, jak dopadli. Vybereme si třeba Juliuse, klikneme na výsledky a okamžitě máme zpracované výsledky Juliuse. Vidíme, že Julius zvládl test na 50%, což je vynikající, když vezmeme daný čas. A tyto žluté symboly nám ukazují, že na každou otázku aspoň nějak dobře odpověděl. Kdyby byly zelené, tak měl všechno správně, kdyby byly červené, tak měl všechno špatně. V rámci testování vidíme, jak Julius odpovídal. Julius si potom můžeme zobrazit i zdůvodnění, takže ví, co udělal špatně, no proč to udělal špatně. Můžeme se na test podívat. A na konci můžeme Juliusovi napsat nějaký komentář. Jakmile jsou testy hotové, sami se ukončí dle vámi nastaveného času. Pokud chcete test ukončit sami, stačí kliknout tlačítko ukončit test. Jakmile chcete, můžete test žákům zveřejnit. V ten moment vidí své výsledky a vidí i váš komentář. Stačí kliknout tlačítko zveřejnit výsledky testu. To byl modul testování, který vám dozajista usnadní jak distanční výuku, tak i výuku ve škole. Ale co by bylo testování bez toho, aniž bychom se mohli podívat, jak se našim žákům daří dlouhodobě. A s tím nám pomůže model statistiky. Z testu překlikneme jedním ťuknutím rovnou do zobrazy podrobné výsledky, kde můžeme sledovat, jak daný test proběhl ve třídě. Samozřejmě v tomto případě jsme testovali pouze dva žáky z těch 22, čili v reálném případě by samozřejmě byla celá třída. Zde se můžete podívat na každého žáka, jak dopadl, i ty, kteří neabsolvovali. Jedním kliknutím se okamžitě dostanete do jeho testu, takže kdykoliv v průběhu studia žáka můžete se podívat na to, jak se žákovi dařilo zpětně. Když se vrátím zpátky do modulu statistik, vidím, jak se žákům dařilo v každé otázce, každou otázku si mohu rozkliknout, mohu se podívat na její náhled a stejně tak mohu vidět, jak v ní žáci byli úspěšní, čili si mohu test velmi podrobně rozebrat. Modul statistiky podporuje i dlouhodobé sledování vývoje žáků, čili když si rozklikneme statistiky, vidíme, jak se dařilo žákům na naší škole od 1. září do 30. června 2021. Můžeme si rozkliknout danou třídu a v dané třídě sledovat její vývoj pomocí grafu a sledovat i dané žáky dané třídy. Opět rozkliknutím daného žáka můžeme sledovat jeho úspěšnost v rámci třídy. Šedivý sloupec znamená, jak byl úspěšný žák. Modrá linie ukazuje, jak byla úspěšná třída. Čili vidíme, že Julius byl na průměru třídy v oběhové soustavě, ale pod průměrem třídy na téma africké regiony. O
Opět zajímavé video na závěr od kolegů z nakladatelství Fraus. Během videí přicházely další informace. Co se týká konkrétně kolegů z nakladatelství Fraus, rozhodně slibujeme všem účastníkům, že se jim otázky dostanou a během příštího týdne najdou veškeré odpovědi na otázky na portále Ve škole v sekci u této konferenci. Kdybych měl shrnout všechny tři videa, vidíte, že Fred může provázet učitele při distanční výuce, ať už při její přípravě, distribuci i ověřování interakce se žáky, což je výborná zpráva. Pojďme dál, my jsme v sekci softwaru. Jak jsme viděli na začátku, kromě hardwaru, kromě notebooků, školy v rámci mimořádných prostředků mohou nakupovat i software. Jedním z nich je Fred, jedním z nich je Toglik. Upozorňuji jenom, že to také bude taky součást balíčku, který poskytuje AV Media. Veškeré odkazy, kde najdete, i ty otázky tam směřují, kde najdete jednotlivý ceník a podobně, detaily k cenám, rozhodně budou v článku po konferenci. Já poprosím o první vstup mého kolegu Antonína Růžičku, který bude mluvit o smart výukovém softwaru. Skutečně má smart výukový software místo i v distanční výuce, teď je to vlastně interaktivní PowerPoint. Dobré odpoledne. Určitě jo, Jirko. Je to software, který je s námi 25 let a nějakým postupným vývojem prošel. Ten vývoj za poslední půl, tři čtvrtě rok byl opravdu překotný a naši učitelé, lektoři nám potvrzují, že ten systém jde správným směrem a opravdu směřuje k tomu, aby byl jednoduše využitelný ve třídě, ale i v té smíšené nebo distanční výuce. Tak co jsi pro nás připravil? Tak, já chci mluvit dneska o několika věcech. První z nich je smart výukový systém, software samotný. Asi tady spustím počítač. Smart výukový software je řešení pro opravdu výuku jako takovou. Skládá se z několika součástí, z několika modulů. A prvním z nich je Smart Notebook, což je aplikace, která je opravdu s námi 25 let. Věřím, že čeští učitelé znají a používají. Věc, která se objevila před, dejme tomu, 7-8 lety, je systém hlasování response. Původně to bylo s těmi hlasovacími staníčkami. Hlasovací staníčky už dneska nejsou. Hlasuje se přes počítače, tablety, telefony žáků. Třetí částí, která přibyla relativně nedávno, je Smart Lab. Laby jsou, řekněme, šablony pro žáky, pro učitele, kde můžou velmi jednoduše připravit žákům nějakou jednoduchou aktivitu. Jednoduchou aktivitu mohou vybírat z mnoha šablon, které tam jsou předpřipraveny, to znamená nějaké spojování pojmů, sloves, podstatných jmen dohromady, spojování různých pojmů. Jsou tam i nástroje jako zábavná show, to znamená opravdu můžeme zabavit děti pomocí zábavné televizní show, dávat jim otázky k tématu, podle toho, jak odpovídají, tak jednotlivec nebo skupina může vyhrát. Nejnovější úplně součástí je Smart Online. Dříve se tomu říkal tím dlouhým názvem Smart výukový software online. Zkrátili jsme to, aby to bylo jasnější. Takže Smart Online je online prostředí, to znamená, představte si opravdu v internetu úložiště a prostředí pro učitele, kde, jak už jsem řekl, může si tam ukládat své hodiny, své přípravy, ale může tam i pracovat přímo s těmi aktivitami jako takovými. To znamená, dá se tam jednoduše vložit PDF, PowerPoint a pomocí zase nějakých aktivit ho rozhýbat. To znamená, přidat tam nějakou interaktivitu, přidat tam nějaké zapojení pro žáky. To znamená,
smart notebook už dnes není jenom interaktivní PowerPoint, ale má spoustu dalších vlastností, které jde právě využít pro distanční výuku. Je to tak. Jirko, jenom my spolu máme připravený za chvíli ještě druhý vstup, ano, který se bude týkat dokumentové kamery. A já si tam pak ještě vezmu asi kousek času, abych představil zapojení Teams a smart výukového softwaru, to propojení, jak bude fungovat. Určitě, to znamená pro tentokrát ti děkuji. Pro naše účastníky vidíte smart výukový software, který je opět součástí našeho balíčku. Rozhodně vás o detaily a propojení na Teams a nebo Google rozhodně vás nechceme ochudit. A Tonda, vám přislíbím, že přijde ještě jednou a společně s dokumentovou kamerou vám ukáže i využití smart výukového softwaru. Děkuji, Antoníne. Tak, já se podívám na otázky. Tak, pokud někdo chce poradit, jako tady jedna z účastnic naší konference, jak propojit G Suite a případně Teamsy, rozhodně předáme kontakt, napíšeme, máme spřízněné lektory, spřízněné učitele, který konkrétně na školách vám pomůžou. Konkrétně s Microsoftem spolupracujeme se společností Computer Help, kterou máme úspěšně vyzkoušenou už z druhého pololetí předchozího školního roku, takže určitě vám kontakty nazdílíme. Tak já poprosím režii, jestli by mě mohla promítnout sem prezentaci přede mě, abych viděl. Microsoft Teams lze propojit určitě. To Tonda vám tady přislíbil, ukáže, jakmile se dostane v té druhé prezentaci, tak bude mít možnost vám ukázat, jak využít, jak je propojený smart výukový software s Teamsama. Takže rozhodně se k tomu dostaneme. Další otázky od vás směřovaly k videokonferencím. Určitě se tomu dotkne, vydržme na další část naší konference. Tak to bychom měli softwarovou část mimořádných prostředků. My se pojďme podívat na to, jaký jsou další pomocníci, které můžete nakupovat z mimořádných prostředků a které jsou součástí, nebo nejsou součástí, ale můžete využít, koupit, pořídit na školy společně s námi. Už pan Zeman zmínil během své prezentace, že součástí distanční výuky, to znamená komunikují se žáky ve třídě a zároveň domů potřebují přenášet kvalitně zvuk. Slyšeli jsme, že notebooky HP sami o sobě potlačují šumy a okolní ruchy. Rozhodně tato vlastnost a tato užitek bude spojený i s náhlavní soupravou, kterou vlastně obdržíte s každým notebookem. To znamená, základní možnost kvalitních sluchátek a mikrofonu máte s každým notebookem od společnosti HP a od AV Media. Pokud, a je to samozřejmě spojeno kabelem, to znamená, víme, že na jaře spousta učitelů učilo na delší kabel, není s tím problém. Pokud učitel při výuce distanční komunikuje se žáky a musí mluvit, nebo rád je mezi dětmi, chodí po třídě, rozhodně ten kabel ho nějak nelimituje, protože může využít bezdrátové mikrofony. Dneska jsou to takové malé, vidíte, takové malé záležitosti, to znamená, nikde to neobtěžuje. Jedna část je připojena k počítači, druhou má u sebe, stejně jak já tady mám mikrofon, učitel má k dispozici na sobě a může se standardně pohybovat ve třídě. Na to navazuje další úroveň, Tonda o ní bude mluvit, může se využít to, co se děje ve třídě, můžete například použít mikrofon nebo i video z dokumentové kamery, nebo pak jsou speciální videokonferenční kamery, které máme taky v nabídce, které se učitel je schopen je otáčet do třídy, na sebe, na tabuli, to znamená video a i zvuk k dispozici máme. Základním prostředkem pro přenášení videa při distanční výuce, pokud nevyužijete anebo chcete kvalitnější obraz
protože dneska ty notebooky můžou a nemusí mít vestavěnou kameru, tak základní věc je samozřejmě jednoduchá webkamera, opět jednoduše propojitelná, ať už s notebookem, nebo s dokovací stanicí. Vidíte, ať pan Zeman ukazoval, že pokud máme dokovací stanici, vůbec není problém propojit notebook s několika zařízeními, které při distanční výuce můžete používat. Tak to jsou základní pomocníci pro distanční výuku a Antonín, který ho poprosím na druhý výstup, vás seznámí s dalším možná opomíjeným pomocníkem právě pro distanční výuku. Tondo, vítej po druhé. Děkuji, Jirko. Přinesl jsem smart dokumentovou kameru, což je opravdu takový zajímavý pomocník pro učitele. A rád bych vám teďka ukázal, co vlastně všechno to umí. Vidíte, že jsem to takhle přinesl v jedné ruce. To znamená, je to zařízení, které je jednoduše přenosný. Váží to něco přes 2 kila. A má to vestavěnou baterii, to znamená, dá se opravdu využít ve škole, dá se to přenést ze třídy do třídy a dá se to samozřejmě odníst i domů, když bude učitel učit. Může si to odnést učitel domů a naskénovat si, nafotit si pomocí tady toho zařízení nějakou přípravu na další den. Tak, já vizualizér zprovozním, připojím obraz a ukážu vám, co tedy dokumentová kamera umí. Samozřejmě v první řadě je to zařízení, které je určeno, jak už název napovídá, ke snímání dokumentů. Má opravdu učebnici, anglické noviny, které potřeba v angličtině rozebrat, přeložit, anebo nějaký předmět. Máme tady mikrofony. Ale může to být jakýkoliv objekt, může to prostě být vzorek kamene, může to být nějaké ozubené kolo, které potřebuji zobrazit. A výhoda smart dokumentové kamery je právě v tom, že je to propojeno se smart výukovým softwarem. Smart výukový software má tady ikonku. Ikonka mi zobrazí přímo okno z té kamery a já můžu se podívat na ten objekt, který mám přímo tady pod tou kamerou. Tak v tomhletom případě je to nějaká medaile, ale můžu se samozřejmě podívat i, můžu to brát jako nějaké ozubené kolo a to ozubené kolo počítat zuby, počítat převody a takovéhle věci. Pokud bych měl nějaký ještě menší předmět, tak můžu samozřejmě využít i mikroskop. Adaptér pro mikroskopy v balení té dokumentové kamery, takže jednoduše připojím na mikroskop a můžu zobrazovat ty věci z mikroskopu. To znamená, nemusí mít žádné prostředí, to znamená, učitelé, pokud jsou zvyklí na práci s smart výukovým softwarem, tak prostě jednoduše do výuky zapojí, není s tím vůbec žádný technický problém. Přesně tak. Je to jedna ikonka, po kliknutí na ikonku se mi zobrazí už rovnou to okno. A v okně já mám několik možností, co s tím můžu dělat sám, tak samozřejmě kromě nastavení přiblížení světla a těchto těch věcí. Mohu přímo ten objekt jako vyfotit, pak se mi stane z toho objektu už rovnou fotka ve smart výukovém softwaru a pokud vezmu do ruky popisovač, tak už rovnou můžu se bavit o nějakým detailu, který tady mám, můžu počítat ty zuby, třeba jak jsem říkal před chvílí. To je jeden scénář, kdy využíváme tedy smart notebook, smart výukový software. Druhý scénář může být opravdu smíšená výuka, kdy ten vizualizer můžu použít jakožto nástroj, například pro Microsoft Teams. Microsoft Teams tady ukážu teďka rovnou hned. Dokumentová kamera obsahuje tedy kameru v sobě, kterou můžu využít v nastavení Teamsu pro zařízení, to znamená v nastavení jsem si vybral zařízení, které chci používat a vizualizér se mi objevuje mezi webovými kamerami, jakožto jedna z variant, ale můžu využít i mikrofon. Mikrofon je přímo tady na těle vizualizéru
a je to, dejme tomu, všesměrový mikrofon, který bere toho učitele do nějaké vzdálenosti, dejme tomu 3-4 metrů ze všech stran. To znamená, učitel není svázaný s nějakým místem, kde musí sedět, může se pohybovat a samozřejmě to může vybrat i jako odpovědi žáků ve třídě, žákům, kteří jsou doma. To znamená, můžu využít teď účastníci proměnou jako takovou základní videokonferenční, že to je vlastně videokonferenční kamera s mikrofonem i samozřejmě s kamerou, protože to rovnou můžu dát do Teamsu, nasměrovat například do třídy a podobně. Přesně tak. Já teda, Jirko, jestli teďka dovolíš, ano, když už jsem se dostal do Teamsu, tak bych chtěl... Ty jsi slíbil propojení na smart výukový software. Tak bych chtěl ukázat právě ten výukový software, což se mi před chvilkou nepovedlo. Úplná novinka letošního léta je integrace smart výukového softwaru do Microsoft Teams. Integrace je v podstatě jakožto jedna z aplikací, které jsou pro Microsoft Teams dostupné. Jak, když rozkliknu tady tyhle ty tři tečky, tak se dostanu do výběru aplikací. Stačí, když tady začnu psát Smart Learning Suite a rovnou mi vypadne tato aplikace. V momentě, kdy si ji rozkliknu, tak se dostanu do prostředí, které bude učitelům povědomé, protože to je opravdu smart online prostředí, tak jak ho známe. Je to v podstatě celá ta webová stránka, kterou vidíme. A v rámci té integrace já mohu sdílet žákům přímo hodiny, které už tady mám připraveny. Zase využiju tady tři tečky, které tady jsou. A příkaz share link, kdy se mi tady objevil jeden příkaz navíc, share link, share with Microsoft Teams, a já jenom jednoduše kliknu na ikonku. Teamsy se mě zeptají, do které skupiny, do kterého týmu chci nasdílet, tak já si vyberu kanál Smart výukový software a dám nasdílet. Tenhle ten kanál je potom přístupný vlastně žákům, to znamená, můžu si vytvořit po třídách, po předmětech, jak potřebuju. Já když se vrátím tady do těch týmů, tak vidíte, že dnes ve středu a dnes znovu jsem nasdílel tenhle ten dokument, který žáci teďka vlastně jenom rozkliknou tenhle ten odkaz, přihlásí se a mohou v něm normálně pracovat. Vypracovat tu úlohu jako takovou. To znamená, pokud je, a někteří účastníci se ptali, pokud pracují Microsoft Teams, jsou zvyklí na distanční výuku s Microsoft Teams, nebo škola používá tuto platformu, tak není problém vůbec to jako spojit a využít tu znalost a používání smart výukového softwaru, vlastně je to tentokrát v jednom. Byly tam i dotazy na Google, jak je to s Googlem a smart výukovým softwarem? Samozřejmě Google, jakožto druhý z velkých hráčů, kteří se na poli distanční smíšené výuky pohybují v letošním roce, tak samozřejmě nezůstává pozadu. Integrace tam je podobným způsobem. My jsme na to připravili návod, nebo takový návod. Najdete to určitě na našem portálu veškole.cz a můžete se rovnou pustit pro ty z vás, kteří pracujete s Google, s Google Classroom, s G Suite. Máme tady jeden dotaz, přečtu ho, jako vidím, můžu pomocí vizualizéru nahrát i krátké video, které si uložím a následně pošlu žákům, například, jak se píše tvar psacího písmena pro prvňáčky. Určitě, cokoliv, můžu v podstatě dělat cokoliv, se mi vejde plochou pod ten vizualizér, to znamená, tam opravdu můžu dát, kromě učebnice, tam můžu dát písanku a předvést ten správný tah perem, tuškou a nasdílet potom žákům. Určitě ano. To určitě ta prvňáčka v loňském školním roce, to by se nám určitě hodilo. Bohužel na škole to nebylo, je to výzva pro nás na školu vizualizér každopádně dostat. To znamená, ano, odpověď je ano, lze to, lze nahrát kromě fotek, tedy i video a to pak distribuovat například přes Přesně Teams, tak. Jak jste viděli, ale i přes Google na žáky. Ano, to je, věřím, že jsme odpovědě, bude smart integrován i do G Suite. Tak to je ten Google, o kterém jsme se bavili před chvilkou, takže ano, podívejte se do návodu a vyzkoušejte. Ano, přesně tak. Dobře, Antoníne, děkuji, pokud je to všechno, nemáš ještě něco v rukávě, tak ti... Už nic dalšího nemám, Jirko, děkuji, hezké odpoledne. Tak díky moc, Antoníne.
Tak pojďme dál. Tímto uzavíráme sekci software. Fred, Toglik, smart výukový software a zároveň i pomocníky. Pojďme se podívat na trochu jinou část, která souvisí s mimořádnými prostředky. A priori není zmíněná, nicméně pro nás je naprosto zásadní, protože věříme tomu, že je to neoddělitelná součást. A já poprosím režii o zprostředkování další anketní otázky na účastníky konference. A to je, potřebují vaši učitelé pro úspěch distanční výuky, kromě kvalitních produktů, rozvoj, školení? To znamená, když nám jde o to, jak se díváte na koupíte kvalitní notebook, tak jestli vnímáte i podstatný to, aby s ním uměli vaši kolegové, vy sami pracovat. A já už poprosím a budeme rozvíjet tuto téma vzdělávání s mojí kolegyní Ivanou Melíškovou. Ivano, vítej. I ty? Ahoj Jirko, dobrý den. Tak proč je to pro nás tak důležité? Z čeho vycházíme? Proč to tady máme? Uvidíme, jak odpoví dnešní účastníci, ale vlastně vycházíme z těch našich jarních zkušeností. Většinou ty školy dříve či později relativně zvládly tu technickou stránku věci, to vybavení, a nějak se popasovali ti učitelé s tím, jak to zapnout, jak to spustit, jak si zapnout mikrofon. Ale to vlastně, kde jsme viděli, že potřebují pomoc, je jak s tím učit, jak vlastně takhle distančně, online, vzdáleně učit, jak pracovat s žáky, jakou zvolit strategii, tak aby to opravdu nebylo jenom o nějakém posílání úkolů nebo nějakém četování, ale aby to opravdu mělo smysl. Jako důkaz jenom určitě, Ivana ze skromnosti to nezmínila, jenom jaká byla účast na webinářích, který jsme v zásadě na jaře pořádali. To byly... No, snažili jsme se přijít inspirace, udělali jsme nějakých asi 3000 účastníků shlédlo naše jakoby webináře a samozřejmě velké množství lidí to četlo formou článků nebo shlédlo nějaká videa. Takže jsme právě teďkon sedli přes léto s našimi lektory, kteří jsou učitelé, sami praktici, a tyhle zkušenosti jsme dali dohromady do takového kurzu, který jsme nazvali Výuka ve třídě i na dálku, a který vlastně bychom doporučovali tady těm všem úžasným pomocníkům, které jste si tady dneska představili, aby vlastně na tu školu přišel i tenhle ten možnost tohohle rozvoje, aby se ti učitelé naučili, jak ty pomocníky zapojit do té výuky efektivně. To znamená, jak je vést vlastně online třeba takové to představení učiva, ale jak procvičování, jak aktivizovat žáky, jak získávat zpětnou vazbu a podobně. A to jsou právě ty kurzy, kterými se zabýváme. Jednoznačně, kromě produktů, ať jde možnost, dejme učitelům možnost se s tím naučit pracovat, minimálně inspirovat, jak to využít víc, ať skutečně ta investice, která teď je mimořádná a štědrá a zároveň asi se jen tak nebude opakovat, tak ať skutečně to padá na úrodnou půdu. A samozřejmě tam reflektujeme třeba i ty zásady distančního vzdělávání, které vlastně zveřejnilo spolu s manuálem ministerstvo teď vlastně na začátku školního roku. Ale tím, že to jsou učitelé praktici, tak je to přesně tak použito, aby ti učitelé mohli to využít hnedka druhý den ve své výuce. Tak pojďme se podívat tedy, co jste nachystali s lektory. A nachystali jsme i něco teďkon hnedka, co můžete po téhle konferenci se přihlásit, abychom, protože tady jsme spoustu věcí tak jako naťukli a začali, tak pokud vás něco zajímá víc, tak si vyberte z nějaký z našich webinářů na portále ve škole. Je vás tu hodně ředitelů, takže vám bych určitě doporučila právě Výuka ve třídě i na dálku webinář 29. září, kde to je taková půlhodinová ochutnávka tady těch našich nových kurzů, abyste věděli, kam můžete své učitele vyslat nebo pozvat si lektora k vám, nebo dokonce to umíme i online. Pokud nechcete v této době třeba učitele posílat na školení, tak zvládneme všechno i online. To znamená, pokud jsem ředitel a chci vědět, jak by se dalo s těmi pomůckami učit, tak rozhodně tady mám inspiraci. Přesně tak, rychlá ochutnávka 29. září. A najdou se tady něco opravdu všichni, takže jistě je tu dneska hodně ajťáků a padaly tam dotazy kolem HDMI, VGA, procesoru a podobně. A navíc potřebujete si opravdu ty produkty srovnat a jít do detailů, protože ty nabídky se na vás hrnou, tak abyste si mohli vybrat a zorientovat se v tom. A to bych doporučila opět vlastně 22. září IT digitální učební pomůcky pro základní školy, kde právě kolegové z HP budou s vámi diskutovat tyhle si technické parametry a půjdete opravdu do hloubky a můžete se zeptat, na co potřebujete. Mm-hmm.
No a samozřejmě velká část našich webinářů míří na vás. Vy jste učitelé a potřebujete řešit ne tyhle technické věci, ale zajímá vás opravdu, jak s tím učit. Takže tam se můžeme se detailně věnovat tomu, jak podpořit matematickou či čtenářskou gramotnost, interaktivitě na dálku, jak třeba pracovat skupinově, se dá i online pracovat. Takže tohle jsou přesně webináře určené pro vás, učitele, pokud chcete nějak pokročit v tom, co jste začali v onlineu dělat. Tak. To znamená, máme k těm produktům, k softwaru, máme vlastně připravené inspirativní webináře, případně konkrétní školení, jak s těmito úžasnými nástroji učit a vést distanční, případně standardní výuku. Přesně tak, doporučuji v těch následujících 14 dnech nějaký zhlédnout. A kde ho najdou? Samozřejmě všechno je na portále ve škole, to znamená v sekci vzdělávání, záložka webináře, a tam se jednoduše na jedno kliknutí přihlásíte, vlastně podobně, jako jste to dělali dneska na tuhle tu konferenci. Už několikrát tady v průběhu dnešní konference zaznělo, že všechno najdou na portále ve škole. Můžeš krátce jenom připomenout, co tam vlastně najdou? Tak ve škole je úplně všechno. Ve škole najdou všechno, ano, to si určitě pamatujete. Samozřejmě vedle webinářů tam jsou i klasická školení. Mnohé školy vlastně v těchto dnech dokončují realizaci šablon dvojek, kde bylo velké množství DVPP, takže tam samozřejmě to jednak mohou přesto odbavit tu organizaci, ale vlastně i pokud to ještě potřebujete nějaké věci doškolit a podobně, tak si můžete vybrat z naší nabídky, umíme ta školení zrealizovat. A vedle teda vzdělávání, velká sekce oblíbených domů a hotových aktivit, které si učitelé mohou stáhnout. A samozřejmě už dneska mnohokrát skloňované články a videa, kde najdou všechny tyhle návody. A mimo jiné tu najdou vlastně i po skončení téhle konference, začátkem příštího týdne, shrnutí a to video, ten záznam z té dnešní konference rozdělený po těch jednotlivých sekcích, takže se budou moci vrátit nějakému konkrétnímu tématu, které ho zaujalo. Ivano, než ještě odejdeš, já poprosím, máme připraveny výstupy z naší ankety? Tak, když se podíváme na výsledky, ano, tak my jsme se ptali, jestli ano nebo ne. Tak jednoznačně ano, potvrzuje se to. Takže zkuste naše webináře a pak přijďte na naše školení, nebo vám ho uděláme online. Přesně tak. To znamená, jenom když to krátce shrnu, součástí celá, Ivano, tobě každopádně děkuju. Pokud budou nějaké další dotazy na vzdělávání, určitě Ivana ráda odpoví, zase najdete kde jinde, než na portále. Děkuju za pozvání. Díky. Naschranou. Hezký den. Tak, pojďme si to krátce shrnout. Celá konference je o tom, že jsme vás chtěli inspirovat, dát vám návody, odpovědět na některé otázky, a rozhodně v tom chcem dál pokračovat a věřím, že aspoň na některé se nám podařilo odpovědět už nyní. Součástí toho, jak přistoupit k využití mimořádných prostředků, je s rozumem vybrat správný hardware. Rozhodně doporučujem, a je to součástí nabídky od AV Media, propojit to s kvalitním obsahem, konkrétně od nakladatelství Fraus v portál Fred a případně od Togliku. Máme i další pomocníky. Uvádím tady, že pokud máte do konce roku možnost využít i další jedinečnou příležitost, a to je nakoupit interaktivní tabuli za skutečně jedinečnou cenu. Rozhodně ty ceny budou vám k dispozici, zase odkaz pošleme. Prostě takováhle cena, a chceme podpořit to, co v každé třídě je základ pro distanční, nejen pro distanční, ale jakoukoliv interaktivní výuku, je centrální zobrazovač v tomhle případě. Stará, dobrá, interaktivní a dostatečně velká interaktivní tabule. Je toho celá řada. Rozhodně upozorňuji jenom zase, že najdete tuto celou konferenci na portále ve škole rozstříhanou na jednotlivé části. To znamená, nemusíte procházet celou prezentaci, celou virtuální konferenci. Můžete se podívat na jednotlivé části. Pokud skutečně budete chtít poradit, ať už kolegové z HP nebo moji kolegové z AV Media, obchodní konzultanti,
kteří spravují od Aše až k Ostravě celou Českou republiku. Rozhodně vám jsou schopni pomoct. Ať už jsou to s výběrem vhodného řešení pro mimořádní prostředky. Je to smysluplné využití ONIVu nebo koordinace a využití, ať už je to šablon nebo velkých IROPových projektů. Od toho jsme tady s důvěrou, se na nás můžete obrátit. Rozhodně jenom připomínám na úplný závěr, sledujte na portál Ve škole, případně videa na YouTube, sdílejte, pokud vám přijdou některá zajímavá, případně to znáte, lajkujte. Děkuji moc za pozornost. Věřím, že smysluplně využijete nejen mimořádné prostředky, ale jakýkoliv prostředky, které na škole máte, a že AV Media se svými partnery vám rozhodně v tom pomůžou, jak je smysluplně využít. Přeju hezký den a pěkný víkend a ve škole se držte. Naschledanou.